vrtačky, bourací kladiva, motorové pily, křovinořezy, elektrocentrály nebo třeba vibrační pěchy. Nejen toto stavební náčiní mají už několik dní uskladněné rychnovští policisté ve své největší zasedací místnosti. A důvod? Podařilo se jim zadržet 33-letého muže z Českotřebovska, který se zaměřoval na krádeže této techniky. V současné době to, co tady vidíte, tak je to celkem 670 věcí, které byly nalezeny v rámci 7 domovních prohlídek, které probíhaly na okrese Ústí nad Orlicí, Šumperku a na Svitavsku. Hodnota zajištěných věcí v souvislosti s tímto pachatelem se pohybuje kolem 1 000 000 korun. Muž byl pilný jako včelička. Vše stihnul ukrást během pouhých 4 měsíců. Kradené předměty převážel ve svém osobním autě a prodával je do zastaváren a nebo po hospodách. Během výletu do Vamberka však udělal chybu a nechal se při krádeži natočit kamerovým systémem. A při jednom loupání, konkrétně ve Vamberku, jsme získali poznatek k vozidlu a od toho se vlastně odvinula naše práce, kdy jsme sledovali určitou osobu a scháněli jsme důkazy, abychom rozkryli celou tu síť, kam ty věci jdou. Policisté zatím netuší, proč pachatel kradl takto ve velkém. Jedním z důvodů by mohla být potřeba pachatele získat peníze na drogy. Někdy, když potřeboval dávku, tak prostě platil přímo naturáliemi, to znamená, že za vrtačku třeba dostal dávku pervitinu. Obviněný muž během několika desítek hodin od zadržení zásahovou jednotkou putoval spolu s dalším člověkem před soudce Rychnovského okresního soudu. Ten na zloděje uvalil vazbu. U druhého muže obviněného z podílnictví za to, že měl podle policie kradené věci od zloděje vykupovat, návrh na uvalení vazby neuznal a muž z Králicka tak bude vyšetřován na svobodě. David Langer, Orlický net. I když adventní čas začíná až 2. prosince, města se svátečně zdobí už celý týden. Cílem je slavnostně nachystat města k nadcházejícímu závěru roku a vstupu do roku nového. V Ústí nad Orlicí je závazným termínem ústecký advent. 14 dní už připravujeme, dělá se revize normálně těch elektrických zařízení, vlastně, které jsou k tomu potřebné. Vyměňují se žárovky, kontrolují se všechny ty věci, jako jsou převěsy, různé prostě ty výzdoby normálně na stromy. By to mělo být do toho 2.12. Každé město zvolilo ke zdobení svoji strategii. Zatímco v Ústí nad Orlicí se začíná Mírovým náměstím a pokračuje se okolními ulicemi, v České Třebové se jde od bočních ulic do středu města. Konečnou vánoční podobu proto dostane Staré náměstí až těsně před rozsvěcením vánočního stromu. 2 v 1. Tak by se dala shrnout podstata nového hybridního sálu v Olomoucké fakultní nemocnici. Ruku v ruce tu operují chirurgové z radiology a kombinují tak klasické postupy otevřenou cestou s neinvazivními metodami. Pacienti s cévními a srdečními chorobami tak nemusí podstoupit sérii operací, ale jen jednu. Třeba jako tento 62-letý muž trpící kornetěním tepem. Pánevní řečiště, které má uzavřeno, se nahradí cévní protézou, to je ta chirurgická část, a zúžení tepen na stehně a na úrovni kolene se ošetří endovaskulárně, to znamená, že se tam zavedou ty jejich speciální kanily, balóny, eventuálně ty výstuže, takže vlastně se mu vyspraví v jedné době jak u závěry na úrovni pánve, tak na úrovni stehna. Dřív by se to dělalo třeba na 2x. Sál pro hybridní výkony spojuje výhody sterilního prostředí klasického chirurgického sálu a špičkové radiologické zobrazovací techniky. Je vybaven kvalitním rentgenovým přístrojem. Jehož plovoucí deska slouží současně jako operační stůl. To umožňuje v případě komplikací snadno a rychle přejít z běžného výkonu na kombinovaný. Je to velmi dobré, protože v rámci jednoho výkonu jsme schopni poskytnout pacientovi maximální efektivní terapii. Není to nutné dělat ve 2 operačních výkonech, ve 2 anestezích. Snižujeme riziko komplikací, zkracujeme dobu hospitalizace a ve finále snižujeme i náklady na léčbu. Sál pro hybridní výkony měli dosud pouze lékaři v pražském IKEMu a v Brně. Olomoucká fakultní nemocnice jej získala i díky evropské dotaci za celkem 80 milionů korun. Místní specialisté mají v oborech chirurgie a intervenční radiologie 20-leté zkušenosti a patří v nich k absolutní špičce.
Opuštěné hlediště sedadla vystěhovaná v předsálí. Takový je současný pohled na Zuberský divadelní sál. Právě v těchto dnech byla dokončena rekonstrukce jeviště. Kompletně se vyměnily desky, podlaha za nové, je nově natřené a budeme věřit, že bude dobře sloužit všem divadelníkům a umělcům, kteří se na něm budou střídat. První, kdo vstoupí na tady ta nová prkna, bude kapela Čechomor a bude to už 23. listopadu. Ve stejném sále se v Zubří promítá i kino. Modernizací prošlo celé jeho technické vybavení. V rámci modernizace kina přecházíme na projekt e-cinema, kde je možnost promítání DVD disku, Blu-ray disku, umožňuje prostorový zvuk. Je to taková nápodoba digitalizace, která je pro ta menší kina, která si to nemůžou dovolit, o něco levnější. Přitom běžný divák tu změnu nebo ten rozdíl mezi digitalizovaným kinem a kinem takto upraveným takřka nepozná. První promítání se uskuteční již v prosinci. Rekonstrukci Domu kultury částečně financuje město, další finanční náklady pokryje státní dotace. Byla přislíbena dotace z programu rozvoje venkova ve výši necelého 500 000 korun, s tím, že celkové náklady projektu činí asi 861 tisíc. Slavnostní zakončení rekonstrukčních prací se uskuteční v lednu příštího roku. Odbor kultury připravuje filmové představení za účasti významné osobnosti ze světa filmu. O koho půjde, to bude velké překvapení. Lucie bydlí v Novém Bohumíně. Je jí 20 let a s šicím strojem si skvěle rozumí. Je ve druhém ročníku a patří mezi vůbec první středoškoláky, kteří se do oboru provozní služby ve městě přihlásili. Určitě ráda peru a žehlím a šiju, takže určitě všechno, ale kromě té školy, tak tam bych vynechal určitě matiku, bo tam i nejde. A když přijdeš domů, tak baví ti ještě ty domácí práce, anebo už toho máš po tom vyučování dost? Jo, ještě doma se snažím něco udělat, málo, ale udělám. Tak určitě umiju nádoby a pomůžu babičce. Společně s Lucí studuje provozní služby dalších 11 žáků. Jde o specifický obor určený výhradně těm se vzdělávacími nebo zdravotními problémy. Při přijímání studenta se zohledňuje posudek pedagogicko-psychologické poradny. Ten obor je úplně nový tady v Bohumíně, běží teda druhým rokem a je takovým novum vlastně tady v Bohumíně. Je pro žáky, kteří mají problémy s učením, aby vlastně se zapojili i do života a je to i příprava pro jejich budoucnost. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek probíhá jakoby praktická část, převládá tam odborný výcvik, jsou to kuchařské dovednosti, praní a žehlení prádla, šití. A v pátek probíhá teoretická část. To znamená, v té teoretické části mají běžné předměty, jako je český jazyk, matematika. Žehlička, pračka, šicí stroj, sporák. K domácím spotřebičům mají žáci blíž než ke školnímu sešitu. A nejde přitom jen o děvčata. Ve třídě je jich 9 a zdatně jim sekundují 3 kluci. Chtěl bych to uplatnit hlavně na to žehlení, protože mi to docela baví a já jsem kdysi doma ani nežehlil, takže spíš ve škole mě to hodně naučili, ta paní učitelka mě naučila žehlit a to podobně. A teďka se snažím pomáhat, být napomocný těm slabším spolužákům a tak podobně. Obor vznikl na základě podnětů základních škol i veřejnosti. V Bohumíně doplnil síť možností vzdělávání mládeže se specifickými potřebami. Třída navíc pere a žehlí věci pro celou školu, od ubrusů přes záclony až po pláště kadeřnic a zástěry kuchařů. Ta školní docházka je ukončena závěrečnou zkouškou a mohou jít pracovat do firem, které v podstatě mají uklidové práce, mohou jít pomáhat jako pomocné síly do kuchyní, nebo mohou jít třeba jsou to pradelny, takže takovým stylem by tam tito žáci mohli mít uplatnění. První absolventi opustí dvouletý cyklus příští rok v červnu. Nejen provozní služby, ale také další učební a maturitní obory se představí ve středu 21. listopadu. Střední škola Bohumín pořádá od 8 do 17 hodin den otevřených dveří, a to ve všech svých budovách i dílnách. V pátek 16. listopadu se v Ústeckém obchodním centru Fórum konalo další kolo soupeření o titul Česká mis 2013. Tato akce byla součástí maratonu krajských soutěží, které probíhaly po celé republice. I tento pátý regionální casting byl výzvou pro půvabné dívky, které se dostavily v hojném počtu. Každá účastnice musela být ve věku od 18 do 24 let.
Nechyběli diváci, jak ti příležitostní, kteří se tu na chvíli zastavili, tak ti, kteří tu byli právě kvůli soutěži a podpoře svých favoritek. Hodnotila je a vybírala desetičlenná porota, která neměla lehkou úlohu. Samozřejmě je to kombinace zástupců ze světa modelingu, zástupkyň soutěží krásy vlastně z řad bývalých vítězek České Miss nebo i finalistek České Miss. Jsou to zástupci partnerů, byli tady zástupci právě obchodního centra Fórum Ústí nad Labem. Motivace účasti dívek v této soutěži byla většinou podobná. Já si myslím, že tato soutěž umožní dívkám poznat nové lidi a kontakty a podívat se tam, kam by se jinak nepodívali. Moderátor Petr Wagner provedl postupně soutěžící dívky vyřazovacími koly. Postup soutěže jsou tři kola, nejdříve základní představení porotě v civilním oblečení, potom v druhém kole se zaměřujeme na postavu, zkušenosti v modelingu, zkušenosti se soutěžemi krásy a třetí kolo je samozřejmě už ten individuální pohovor s porotou, kdy se snažíme v těch dívkách objevit jejich osobnost, zjistit, čím jsou zajímavé, jiné, specifické a čím nás vlastně dokáží zaujmout. Z velké konkurence byly nakonec vybrány tři dívky. 20-letá Kateřina Bauerová z Jirkova, Jana Neuheferová ve věku 19 let z Teplic a 22-letá Petra Neuwirthová z Ústí nad Labem. Akce Tvoří celý Liberec proběhla přímo v sídle sdružení Tulipan. Všichni, kdo sem vlastně přišli, se mohli vyzkoušet, co tady v dílně děláme. To znamená, že se vlastně děti a maminky vyzkoušely ruční výrobu ručního papíru, výrobu keramiky, ražení a vazbu dokumentů, výrobu šušníků a tak dále. Zájem byl poměrně vysoký, až nás to jakoby překvapilo. Samozřejmě my jsme pro tuto akci oslovili i celou řadu škol, ale je jasný, že prostě přece nejen každý se může dovolit pustit svoje děti z učebního procesu, takže zájem byl velký a nás to velmi potěšilo. Já vytvářím záložku a přáníčko pro dědu. Já tady vytvářím štěstíčko pro mamku, protože moje mamka bude mít narozeniny. Štěstíčko pro tatínka. No já tam chci udělat z těch podložek králíka. A jak jste si to užili? Výborně, moc nám tady líbilo. Týden s Tulipanem završí sobotní koncert v Lidových sadech. V Lidových sadech vystoupí 4 kapely a 1 divadlo. Divadlo bude ze základní umělecké školy a ty 4 kapely budou Dědové Harryho Pottera, Lesyho Boheň, The Hitfakers a Vetrol. A ráda bych ještě všechny Liberčany pozvala na 18. prosince, kdy budeme mít adventní koncert s Bárou Basikovou v kostele svatého Antonína na Sokolském náměstí, dětským pěveckým sborem a smyčcovým kvartetem. Obě zmiňované akce jsou benefiční. Výtěžek jde ve prospěch chráněné dílny především na nákup materiálu. Petr Mikulá, televize RTM. S reprezentantkami Německa, Maďarska a Ruska přijel do Hodonína německý stolně tenisový šampion z Berlína. Domácí celek naproti tomu postavil ryze tuzemský výběr, který chtěl v nejprestižnější evropské klubové soutěži lize mistryň soupeřky potrápit. Věděli jsme, že to bude náročné. V Berlíně jsme dostali jako 3-0. Doma jsme trošku zmenili taktiku, zkusil jsem vyměnit Ivanu Pelcmanovu za Anku Matelovu, teda dvojku s trojkou. Kačka odohrala také štandardné utkanie, teda stretnutie Pinkavová. Ivana to mala hodne ťažké, lebo do obrany sa nedarí. Na trojke som veril, že bude to vyrovnanejšie trošku, ale naozaj ako dneska Berlínčanky, hlavne v tomto treťom zápase, boli lepšie. V úvodním duelu nastoupila Kateřina Pěnkavová proti Maďarce Petre Lovas a po boji jí podlehla 1-3 na sety. Obdobně se v zápětí vedlo Ivaně Pelcmanové, která prohrála s Němkou Irene Ivankan také 1-3 na sety. Ve třetím zápase se představila Hana Matelová v duelu s ruskou Polinou Michajlovou s vědomím, že tuto soupeřku porazila před 2 lety na univerziádě. Tentokrát dominovala ruská reprezentantka. K dramatu došlo až ve třetím setu, v němž Matelová dokázala otočit vývoj z 1-5 na 6-5. Tak myslím, že jí trošku poklesla koncentrace a tím se to jako tak trošku otočilo, ale pak asi zase zabrala a zase to bylo špatný pro mě. No.
Matelová ale nakonec podlehla Michajlové 0-3 na sety a stejným poměrem dopadl i duel Hodonína s Berlínem. Hodonínský celek je tak po čtvrtém kole ligy mistryň na třetím místě skupiny A se třemi porážkami a jedním vítězstvím, které si připsal v zápase s belgickými Antwerpami.